Pojďme na první startovní řadu. Jochena a Norbertky. Norbertky v letošní sezóně suverén. Bude startovat tedy se zkušeným německým závodníkem Jochenem Hanem z první startovní řady. To bude krásný souboj. Nás zajímá druhá startovní řada. Antonio Albacete, před 2 lety šampion, španělský toreador. David Vršecký se tam zkouší natlačit z 5. pozice. Ve druhé startovní řadě drží 4. místo. Adam Lacko, teď se jezdci srovnávají to původním retarderu. V té ostré šikaně došlo tam ke kolizím. Někteří ze závodníků se ocitli mimo tráť, ale pokračují dál. Velké problémy tam má Gerd Scherber. Gerd Scherber 27. Ještě i další jezdci tam zůstali zablokováni. Uvidíme, co na to jury. Tohle vypadá možná na opakovaný start, nebo se z toho vymotají. Tak ta druhá možnost, naštěstí oba jezdci, nebo ta čtvrtice jezdců se tam vymotala a pokračujeme v závodě. Adam Lacko a 5. David Vršecký. Tam vypadá, že stáček Adama Lacka není úplně všechno v pořádku. Adam Lacko tam má poškozenou pravou zadní část, ale v závodě pokračuje. Je na 4. pozici, na 5. místě David Vršecký. Jak je na tom Franky Lučíček? Franky Lučíček závodních strojů, to je škoda. Franky ukončuje závod. Hodně rozezlen. Teď vjel do parkoviště závodních strojů. Franky Lučíček tedy s prvním odpadníkem v tomto závodě. Aus dem Schlamassel heraus, Ello bleibt auf 9, ja. 1,2 Sekunden, der Abstand ist größer geworden. Ja. Jochen Hahn, Norbert Kiss, Albacete, Adam Latschko, David Vršecký. René Reiners, Gerd Scherber, Sommerfeld bleibt auf 8, Ello auf 9. Anthony Janix aus Frankreich, Sascha Lenz dabei, jawohl, Stefanie Halm. Stefanie Halm ist hier bei uns noch nicht durch. Ja, da kommt der Kursin, André Kursin. Nee, fällt und hier ist die Stefanie. Stefanie Halm, super. Sie ist dadurch nach hinten gerutscht und ist natürlich jetzt hier im Nachteil der anderen deutschen Piloten. Frankie Wojciech ist da gut aus. Frankie Fahrerberger, der hat vieles auslösen können. Ja, noch. Also, Jochen Hahn auf dem Weg. Gerd Scherber si snaží vynahradit tu kolizi, která se odehrála také v jeho režii v úvodu závodu v retardéru. Teď jede už na 7. pozici a útočí na 6. René Reinertsa. Tak sledujeme teď ještě v té technické pasáži. Antonio Albacete útočí na Norberta Kiše, maďarského závodníka. Tady se podíváme s dalším odstupem pak na 5. místě David Vršecký. Oba jezdí týmu Bagira International Racing System tady za sebou na 4. a 5. místě. No a ta první trojice se nám sjela krásně dohromady. Nádherný souboj na výjezdu z retardéru. Jochen Hahn, Norbert Kiš a Antonio Albacete. Těsné závěsu za sebou. Ještě se k ním snaží Adam Lacko dotáhnout. Budeme Adamovi držet moc a moc palce. Bylo by to skvělé, kdyby se Adam ještě dostal do souboje o stupně vítězů. Ti jezdci se teď na prvních 3 místech trošku brzdí vzájemnými souboji a toho by mohl Adam Lacko ze 4. pozice využít a dotáhnout. Der Norbert Kiss und dann kommt Antonio Albacete. Jetzt versucht Kiss hier vielleicht sogar ein Überholmanöver.
und da hinten auch der rote Mann aus Madrid, der Ausfahrt und wir sind und der Tag 31 Ich denke, das packt man. Gib den Stapel weg. Also eine Verwarnung heißt hier, Melone vorbei. Tak dámy a pánové, pojďme se opět podívat na situaci v závodě. Na první pozici stále Jochen Hahn, na druhém místě vedoucí závodník průběžné letošní bodové klasifikace Norbert Kiš. Norbert Kiš drží druhou pozici před útočícím Antonio Albasetem. Teď se nám ta trojice sjela dohromady a doufejme, že Adam Lasko stále dostane šanci dotáhnout se ze čtvrtého místa ještě do tohoto souboje. Mohlo by tam třeba dojít k nějaké kolizi, případně nějaké další nepředvídatelné události, takže by Adam Lasko z toho mohl těžit. Vedoucí tři závodníci si rozhodně nic nedarují. Jochen Hahn, Norbert Kiš, teď útočí na Jochena Hahna, třetí stále pak Antonio Albacete. Ich krieg hier die Krise, liebe Freunde. Jetzt sind sie zusammen, jetzt sind sie eng zusammen. Halber Meter hier hinten. Halber Meter Abstand zwischen 1, 2 und 3. Jetzt löst sich das Ganze wieder etwas auf in der Bergabpassage. Also, no Jochen Hahn. Jochen Hahn war wie vor an der Spitze. Aber der Rückstand ist hier nicht mehr eine halbe Sekunde, sondern nur noch 3 Zehntel. Also Hahn vor Kisch und dahinter. Der versucht Serkis rechts vorbeizukommen. Hahn fährt ganz links, Kisch setzt rechts aus und Albacete lauert. Ah, jetzt geht er wieder zurück. Jetzt lässt er wieder zurück und sieht, dass er nicht vorbeikommen kann. Also, ich erinnere mich an Jochen Hahn gestern an das erste Rennen angeschaut. Wenn ich den Platz nicht gehabt hätte, dann hätte ich den Norbert schon ein bisschen mehr Dampf machen können. So sieht's also aus, Freunde. So sieht's also aus. Norbert ist mit 4 Zehntel hinter Hahn und Albacete. Er hat nochmal 4 Zehntel auf Norbert Kiss. Also so sieht's aus. Hahn, Kiss, Albacete, 4 Zehntel Trennung zwischen 1, 2, zwischen 2 und 3. Latschko und Versetzky fahren ihr Rennen dahinter, genauso wie Reinhardt und Schraber. Und wir konzentrieren uns natürlich hier auf die Spitze. Schaut hinein, was passiert, was geht los jetzt hier in der Bergabpassage. Sie kommen hier in Richtung Fahrerlager, Sie kommen in Richtung Start und Ziel auf der Rückseite. Schauen Sie bitte oben auf die großen Bogen. Dort sind Sie zu sehen beim Gerd Körber. Bläst hinten ein Stück des Kotflügels in der Luft herum, das Stück abgerissen. Und wir sind natürlich solche, so will ich es mal sagen. Ja, hier geht's los. Jetzt geht das Spielchen wieder los. Kiss auf der rechten Seite, Hahn auf der linken und sie versuchen, und da steckt er wieder zurück. Und sagt sie, nein, jetzt noch nicht. Aber er muss sich beeilen, der Brückenmann, denn wir sind mittlerweile. Oh, ein Feuerpark, liebe Freunde. Ein Feuerpark hinten in der Schikane, aufgepasst. Mein lieber Mann, da geht's links raus, rechts raus. Und jetzt haben sich alle vernünftig eingeordnet. So, also, wir sind in der Runde Nord. Das ist Rennen. Tak dámy a pánové, Jochen Hahn stále na prvním místě, to je i nadále pak posledního kola. Předposlední kolo, 10. kolo,
jak jsou na tom čeští reprezentanti. Na čtvrtém místě stále figuruje Adam Lacko. David Vršecký to nemá vůbec jednoduché. Spolu s ním tam jedou René Reinhardt a Gerhard Kerber a David Vršecký neudržel pátou příčku. René Reinhardt a Gerhard Kerber jsou před ním, ano, teď je to potvrzeno. Vidíme, že jestli ve přednosti Bubečky se nedaří ty stáče, které nám vedou celé startovní pole, včetně Jochena Hána, jsou na něj poškozené. Jochen Hahn tam má problém na pravém zadním kole, ano. Norbert Kiš v těsném závěsu stále za ním ze druhé pozice útočí na vítězství na první pozici a teď je limituje na odchlíplá část plastu na zadním pravém kole, na zadní pravé nápravě. David Vršecký bohužel neudržel, tedy pátou pozici je na 7. místě. Jochen Hahn by moc rád porazil neporazitelného suveréna letošní sezóny Maďara Kiše a má k tomu hodně blízko, přestože jeho táž značky MAN je stále poškozen na té zadní pravé části. Jochen Hahn teď za chviličku vyjel mimo ze třetí příčky k této vedoucí dvojici, začíná vzdalovat, ale Norbert Kiš stále útočí. Teď se dotkli oba tahače v jedné zatáčce. Byl tam tedy kontakt mezi vedoucím Jochenem Hahnem a druhým Robertem Kišem. Zhruba za půl minuty je uvidíme cílové rovince. Tak se pojďme podívat. Jochen Hahn na první místě. Norbert Kiš útočí. Ah, jetzt wird sich Nase voran. Jetzt wird sie die Nase voran. Tak vidíme další dramatické okamžiky. Tomu můžeme také ruce uvodit daně nápad zajímavá teď. Blíží se trojice do cílové rovinky. Sami to můžete vidět teď pod přemostěním. Bennett. Na první příčce Jochen Hahn. Norbert Kiš má možná poslední možnost náší suverénního Maďara Norberta Kiše na třetí pozici Antonio Albacete a Adam Lacko si jede. Adam Lacko tam měl problémy, tak to je škoda. Adam Lacko byl na čtvrtém místě, my jsme se zaměstnávali tím soubojem o vítězství a Adam Lacko v posledním kole přišel o čtvrtou pozici, klesl na 8. místo, tak to je obrovská škoda. Adam Lacko tedy ze čtvrté pozice končí na 8. místě. David Siegerehrung. Johann Norbert Kiš und Antonio Albacete, das sind die drei. René Reinhardt, tolle Nummer, Anerkennung. Auch Gerd Körber als 5. David Busenski 6. Enorm.